Jdeme točit. Ten tvoj Discord je pěkná píčovina na hledání hráčů. Jsem teď s přítelkyní. Že ona jste ve Francii? That is not dead which can eternal lie. Jo, story. No nic. Je to Ajžolo, už je na cestě. Píše jdu. Fialová. Máme rychlej bonusek, než dojdeš Holandos. Píči. Kámo, jak jsem to mohl prohrát, kurá, jsem nasranej reálně, fakt jsem nasranej, bro. OK, Blue. Tam je hodně šancí, kámo. Tam je hodně místa, může dát. A vem celou lineu, vem lineu. Lineu a sloupec. Nice. Huge, ty píčo. Fantastik. A to se nemůže spojit nějak. Stávky, hodí. Tudu. Mě ta jedna hra, no má znechutila celý ADC, je to možný, kámo. Možná bych neměl hrát Lušna, možná můj Luš není tak dobrý, jak si myslím. Musím si prostě najít nějakých 5 ADC, který budu mít v rotaci, kámo. Volám. Moment. Budu dělat ty stávky. Nic, 1 až 5, 6. OK, dobrý, jakoby sázky. Proč se uzamkli? WTF? Co to je za sázky, kurva? Pojď. Kokot. Přijde dneska Žilo. Žilo 22. Čau. Haló. Čau. Dám storíčko ještě. Tak dneska znova, jako včera, ještě lépe. 10 sekund byl čas na stávky. Já jsem už zabudol, čo nám dalo včera. James Bonanza. Oh. To nepamatuješ? Vlastně víc nám toho dalo včera. Já jsem normálně dělám ADC challenge, ne, do challengerů. A hrál jsem jednu hru a prohrál jsem. V levelu. Chápeš? Prostě úplně, ale to já to nechápu, kámo. Já jsem potkal proti sobě duo queue, to byl asi stream snipe. Protože měli jenom 10 her celou season, to je divný, že najednou hrajou, když já hraju. Fakt, ale ty týpci měli oba 10 her a byli to duo queue, tady botlinka jejich. A no cap, kámo, no cap. No fucking cap. Boom! Pojď ještě. Meče. Ty koko, prosím, Meče. pojď. A vem všechny, pojď. Ťum, ťum. 500. Ne. OK. Prosím, tady. Do píče. Meče, kurva. On mě teďka sebere, ne, ten kokot jeblej. Jo. Stredný hore. Ty píčo. Prosím. Kokotina, do píče, ale. Tady jsem dneska dojí aspoň jednoho bonusu, kamaráde. Jsem mistr Tom of Madness. Tom of Madness. Pozeral som to v bubline. Fakt, koukal jsi na to? Jo. A je to dobrý, ne? Ne, zaspal som po 5 minutách. Ty seš kokot, jako Kyo, když jsme na to koukali poprvé, kámo. Ale po druhý, když jsme na to koukali, tak takhle se ještě nesmálo. Takže je legit. Ahoj, Kikna, zdravíme. Dobrý hit. Kokot. Ty lepky ale tam dej, hoj tam ty lepky, kémo. Je do bonusu nebo do náctíka, zase nebudu úplně debil. Kus Spellbinding Mystery potenciálne maximum. No, ale to je... Ja viem, čo je to za hra, ale... Já vím, čo to je za hra. Tam aby ti padl A bonus. protože co jsme to ještě, jsme hráli nějaký ty synotovky, které jsou base game dobrý. Se mi docela líbily. Neon Fever. Jo? Jo, tak to môžeme, vieš čo? Napríklad, jak sa volá tá... Tohle je on, kámo. 4 knížky. Jak sa volá tá... Okej... To jsme in reálně. Jak vieš? No, protože tam myslím, že tam jsou ještě ty knížky, nebo tady z toho. Pojď.
Yes, man! A ještě lepky? Jo. Boom! Jsou tam lepky. A ještě. A boom. Aha, OK! A boom. Vidíš? A je to tam. Ještě jsou? A všetky portály Ty máme. pičo, no tak to bude miliarda, tohle je 200x minimum. 200x minimum. O čom som rozprával? Nějakým slotě. Klasicky. Jaj. Hej, ty dva chlapy. O. Mexikán. Do píče. Mexikánů chceš? No, počkej, aha, on nezruší. Jo, co? Děda Míral tam má za 10 korun 22 000. Na čem? Na Mexikáně? A to není base game, ne? To je bonusovka. No, bonusovka. Tak dáme. Tak červený jsou propadlí, jasně, no tady je tam Cthulhu. To ani není dobrý win, reálně. Ty 2 oči chybí. 2 oči. OK, jedno. Levý roh. Levý horní roh. Pojď. Teď. Nebejti mě, ty vole, needžuj mě, kamo, to nedá bonus 700 korun, ne, do píči. Dá, to musí dát. Ty kokot. Ne! To není. To je kokot. Jedno oko, kámo, prosím. Nice! Ty pičo, jsme tam. Fúha. Ty pičo, to bylo ale s odřenýma ušima, kamaráde, co ti jebe? A pojď, uprostřed a dobrý symboly. Co? Tak to dalo najhoršie symboly. Nie. Tak to jsem ještě také špatný neviděl, kámo, co ti jebe? Samý defaultní symboly a ještě k tomu v rohu. Ty pičo. Kámo, ty pičo, 1700 z Cthulhu. Koko, tak to je Šulco, hodně nazdar. slabý. My jsme dali si šulcíka normálky. Ale jsme mal skôr napísat, my hráváme takto večer CS-ko, vieš? Já jsem koukal, no, na Discordu, no. Já jsem nevěděl, víš, že musíme hrát ty normálky. Já jsem myslel, že prostě budu hrát normálně solo queue hnedka. Takto, keď nemám zapnutý komp a napíšeš mi na Discord, tak mi to ukáže, vieš, na telefóne správu, ale keď mi napíšeš, keď mám zapnutý PC, Chápu. nemám zapnuté to upozornění, lebo mi to furt tu na link. Jo, třeba si jdeme na tu Mexikánu. Lebo vieš, čo by si mohol, vieš čo, ja dlho hantím bonus a nechcem mi vôbec dať ten Aladdin klasický. Mal som tam tak 30 baitov a nedalo mi to bonus, neviem prečo. Aladdin klasický je jaký? Carpet? Nebo ten druhý? Kámo. Musím dát doma asi, sorry, protože já kámo. To byl nejhorší Cthulhu bonus, co jsem viděl. Ever. Měl si někdy na Spellbinding Mystery dobrý bonus. Ja som tam mal asi 3 bonusy celkovo, lebo som to moc nehral. A všetky boli tak 10x. Klasický pragmač. To píče, tak normálně knížky se neviděl roky. A je to tady, ty pičo. No pojď, a další. OK, červený jsou in. A tam zobralo aj ďalšie. Zelené sú in. No pojď. OK. Modré jsou in. Modré jsou in, no. OK, meče, ty pičo, pojď. 4 symboly to musí vzít, ne, to musí vzít, pojdem, no tak to musí vzít. Teď jsi zvýšil? Jo. Nice, a ještě. No a ještě spojení. Hit, lepky. Ne! To je kokot! Mimo to dát výška, ale ten žebrák. Ale jako 4, OK, no, pojď. Dobrý spojení. Tak to je žebrácký spojení jak blázen, co ti jebe? Na piču, to dalo kní tam, kde netreba. No, 3 oči vzal. Tady prosím, ty zelený in jak. OK, nějaké spojení. Další spojení, OK. Dole. Dobré. Ježiš, tam nám chýba ten naľavo dole. To je na píču, no. To malo teraz zobrať. No. Abyss! Abyss co? Zelené dole, zelené. No. Tam to není. Poslední. Chybí jeden, kámo, tady reálně chybí. Co ti jebe? To ještě nějak padne, To padne. To je koko... Počkaj. No. To jak mě jeďoval do píče, normálně, co ti jebe?
A je to 13 tak ale for real. Říká, že na boha, ale na boha. Tut. Pojď zelený, nice. No, fialové, zelené. Dobrý. Kam to hází? Co ti, kamo, do rohu prostě! Do rohu! Červené. Nice, počkej. To by mohl být jen. Ty kokot. Prosím. To je Void, aha. Ne, ty dvě knížky to musí něco spojit, ne? Dobrý, nice. Nice, pome. Ještě ale, OK, nice. A ještě, fialové. OK, ale dobrý, kámo, druhý, kámo, back to back. Pičo, no pojď. A hned miliarda. No. Tyhle ty amulety. Kolik jich tam je do píče? OK, jo, to je celý spodek je hotový. Dva vrch potřebujeme. Abyss, já si odstraním tohle zmrda. Neodstranil ten amulet, OK. Víš, čo je konár? Nie. Víš, čo je konár? A víš, čo je papek? Papečou? Papek. Nie. Co je, ale kurva, tam už je máme. Jedno oko zase. Zase tohle oko, kámo. Nie dvě? A jo, dvě, tady to. Ale jako 2,8 to je v jako pohodě. lepší bonus, lepší, no. Dáně back to. Back. Tak za kilo. To je strategie jako Chess Bonanza. OK, už tady jsme dlouho, Papek a už lámeme. konár je to isté jak větev. Větev? Tak to je hustý. Větvička, takže u stromu, jo, co je? Větev. Jo. Prosím. Yes. Do 14k, musíme to dát, kámo, ono to nepadne. Šucík říkal za 150, není možnost, kámo, nevidím to v chatu. Tohle bude už budou dead, už to dalo hodně bonusů. Ale mohl by ještě jeden? Navíc. Do 15 jsme vraveli, nie? Jo, tak jako, hele, něco mu dáme. Něco. OK, nechaj. No. Dobré, pojď ještě. Prosím. To je kokot. Kámo, tolik knížek. Musíš spojit, nice, meče. Počkej. Jo. Zelené jsou jim. Teďka Void. Čím to ani neudělal ten spell, nebo jo? Ne. To co, ty kokot? On to nemůže skipnout do píče. Je to nás úplně, napiš na support. Píše na support na to píči, kurva. Počkej ty fialový, prosím. Fialové. Prosím. Ne. Ještě tam má knížku. Ne! Kámo, čumpoj, tam je ty fialový, ty se mrde. No jasně. Jasné. Bylo za 1 euro 600 euro. Hej, kam abych tady chtěl vidět, já nevím ani kolik jsem měl nejvíc X, podle mě tak 250. A to hraju jako každý jeden boží den. A pojďme na tu Mexikánu. To píč. Daj Aladina. Aladin, Carpet. Big Show comeback. Nie, Golden Palace. A tak ty čo, kurva? A to je ještě free spiny. Včera nakonec jsem vybral 40k. Já si jdu pro jídlo. A tam hovězí mete z rýží a... Tady jako dlouho nemáš bonus, jo? Mně teda přijde, že tady padá často, kamaráde. Pome. Konár je kožen, ne žolo, ne. Konár je větev, alebo papek. Konárik. A kde je? Koreň je kožen.
No tak. No tak. To proste... Neviem, čo je s týmto slotom, chat, ale tu na normálne to byť jak svinia. Ja neviem povedať to vaše žežicha. Chápeš? Papek? Martine, je to normálne papek. To je klacek napríklad. Žízek. Žízek. Aj, fifi. Jedeš ku mne teraz. A to oni ma volajú Žilo 22. Čo? A prečo Žila a ne Žilo? Ja neviem, oni si robia so mňa srandu. Ja ťa volám Ložo. Ložo? Vidíš? Piči, zas to je žlík. Piče, zas to je Megabro 29. Hento som v živote nepočul, však ale Slováci majú také slova, že čo ne? Tak což nám dodal tu něco, kurva? Ne, bejty jsme mali asi 2 alebo 3 a prostě Tak já mám, to isté. podle mě prostě synu nedával v prosinci, musíme podle mě jít na pragmatik. Si hej no. Jaký těstoviny, kurva, spálný do píče? Já to žádný jestli furt jdeš bejtíš, nebo jsi takový idiot. Nebo jako kamarádi, já nevím, máme nácnost bonusy, tak ještě něco. Je tam, kámo, no way. Co ti je, já jsem na barvě 100 spinu, by the way jsem dal. Já vím, ale a já ti hovorím, prostě to je vypaté. V prosinci. A už je prosinec? Jo? To je december. A proč to volá prosinec? Akože prosina? Prosíš. Čo? No o dárky, že jo, jakoby. To je prostě měsíc vděku. Aha. To je pěkná pičovina, že jsi teraz nemyslel. Jako vy to máte reálně lepší, víš co, já jsem si nepamatoval ty měsíce. Anglicky, víš co. Vy to máte úplně easy. Prostě u vás december. Ano. Jsem viděl ve filmu, víš co, a já úplně, co to kurva je? Január, A pak je červenec? Je červenec, nějak august? No je august u nás, ale neviem, či to je červenec. Takže vraj to je, lebo je všetko červené. No jasně, máme, minulý měsíc byl a prečo listopad, nemáte že jo? žlutenec potom? Heleď, nevím. Juli ty mentále, aha. No pojď kámo, to je 5 Ale metrů. toto musí už byť do piči. Kámo, pozeraj na to. Pozeraj na to. To prostě nedá sa. Ja mám nervy na tú hru jak kokot už. Kámo, tady jsem do bonusu, by the way. To, kolik to stálo? Ale počúvaj, ale museli to nerfnúť, lebo aj tá Skullbonanza mi nevral, že dávala 5x bonus, alebo 10x. Kámo, reálně sypala jak svině, víš co, z Kubonanza, že jsme tam měli kámo 6 bonusů. Ale... Back to back, a to nebylo ani měsíc dozadu, víš co. A tam víš co, 2 z nich dali 100x a 200x, takže... Doghouse jsme dal prostě 3krát za sebou 5x. A tak, to je Doghouse, tam to počítaš, vieš. Ale synoty sú väčšinou dobré bonusy, vieš, niektoré. Včera 40k kašalnou, včera jako byly luxusní točky. Budu nějaké free spiny, mám mít CSko. Rozhodně jenom nějakým free spiny pro všechny. Proste preč, to nám nedá. Nemôžeme to lámať. Co ti jebe, ne kámo? 11k aspoň. Fakt? Jo. Jestli koukají jen kvůli free spinu a ne kvůli tobě, jak mají smůlu. Ale já bych taky chtěl ty free spiny, víš co? Taky bych se na to zvykl. Nedá, prostě nedá.
Pozri sa. Kamo, to co je ale? Ja Mě ti hovorím, edžuje ja ty ti- kokot extrémně, ale dneska, kámo. Hej, tolik bejtu jsem tady nikdy neměl, kámo. Proč mi prostě No. radíš nerv? Teda sloter je nerfnutý, kámo. Jako abys na to Tak ja som podíval? myslel, že tebe to dá. Lebo aj Shuriken mne nedával, Aha, a tebe to dalo. to je něco. Okay, 400 pážo. Shuriken mne tiež nedával, a tebe dal len na prvý. Mě nedal bonus, kámo, co máš? Je tady. Nedá, Kámo. prostě nedá. Ty pičo! Line up! OK. Not bad, kámo. Můžeme jít do 12, kámo. Musíme to prostě ještě zkusit, kámo. Ten bonus tady reálně dává, kámo, 70x plus. Jakože garantovaný. Kámo, jak to se nerozstavuje, kurva? Ten wild, kámo. Co se dělá, ne, v nějakým tomhle? Hladinovi. V tom druhom. Do píči. Chci vidět ty animácie. Je tam, prosím tě, bratranče. Garantovaný bonus. To ještě nebyl, ale už se blížíme k tomu. Čo ti jebe? Jo, ty si nelhal do píči. Ja ti hovorím, ja neviem, čo s tým je. A kolik tam máš spinu bez bonusu? Já už jdu tak na 150. Čiže ale toto dávalo často, pamätáš? Kámo, já jsem tady měl back to back, 10 spinů, víš co. Ale jako dalo to nějakou base game, kámo, zase. Nežere nás to tolik. Ten potenciál, víš co, kámo, tady když jsme dostali bonus, tak jsme garantovaně na 20k. Naznačuje ti, že máš zvýšit, aby si nevysnul 500x na malý bet? To je pravda. No to je teraz max, prostě to nechce dát. Zkusím za 60 do 10k, kámo. Ty kokos. Možno za 50 to nedává, no? Kámo, měli bychom jít legit na ten pragmatik. Je tam myslím, že chybí jedno to kolo. A dostaneme ten jackpot. Tam je až 100 000x. A on sa to resetuje každý deň, nie? A včera sme mali detka? Aha. Jo? No proto dneska RTP v píči, no. Co kupujete přítelkyni k Vánocům? Ale já opravdu nevím, veď. Mně přijde, že prostě moje holka má všechno, co potřebuje, že jo. A to jsem já. Největší věc je netočky, jenom 100k do píče, a to tady točím, vole. Ty vole, jak ten velbloud, kámo. Víš co, Joando jsme prostě dvakrát max na pragmatic slotech. Jak je to možný, kámo? Nebo jako Joando. Ja to nechápem, že ty si ešte max nemá. A ty si mal zase na hexavoch, tak ticho. Jo, ale off-stream, kámo. A ja tiež off-stream. Ja som na streame nemal žiadny max win. No do píče, no tak ty seš twisted. Aba mal som A na Super Joker jedno. 40. Ale tak to je, vole, max win, že max win, to ten jsem měl já, bry. No vidíš, tak mal si max win. Max win chci ale jakože na 1000x, kámo. Jaj, Ale no tak už daj ho. Tohle je myslím, že teďka garantovaný bonus. Kapa. Tak to je piči. Buddy. Rožo, prosím tě, preč, nechoď preč. spát. Možná bude potřebovat rejuice. Naboa. Tak co, jdem do píči, nebo pokračujeme? Najdem do Ty chceš piče. ode mě 1,5 PKK0 milion. gifted a ty je jeden sub do vodky 2. Tohle This plešatý is bej? my first gift sub in the channel. Hej, to není možný, víš co, musí kámo dát. Ale kámo, kolik to... Do bejtu a pryč, kámo už bylo tak 15 bejtů. No a ja to mám to na tak 30 a prostě Co tiež ti nemal jebe, som. a proč jsem kurva posílal Joandos? Lebo som- To je average, jo, okolo, prostě já dělám v píči, Ja som ti kámo. to chcel ukázať iba. Co? Kurva! Buddy. Máš pravdu. Ty pověď, chceš jeden, když jsi na půl milion. Prestaň. Ale však už choď preč. Ne, kámo. Hele, jsme na dětkovi, máme prostě reach už se. Aha. Nemusí kámo prostě padnout, co to je, bro? Já si zvyknu, ale taky jsem si prostě s nimi rozmazl, že? Chci ti tě ukázat, jak projebat, hej, že Joannos nemohl vědět, jako reálně. To je taková mrtka, že to nepadlo, kámo. Ještě.
Tak do bejtu a ideme do piče, to nemôže už byť. Do bejtu, kurva, kamo. Nie, tak choď preč. Dobre, tak jo, kamo, je to kolnuto prostě. Nie, je to kolnuto, Žolandos. Máme nějaké prostě tradice. Je tam, kamo. Yes, yes, no, yes, preč. yes, prosím, prosím. Už je do 8K, kámo. Někdo to napsal v chatu. To. Nevím, streamuju na více platformám. A nějaký Zolik 20 to napísal. A jo, ty pičo. Já tam moderátora a 5, jakože. Good idea. Žolo call v píči. Poděkuješ za gift suba kárečku. Vidíš co? Peko, díky za gifte suba, sorry, buddy. Takže až takovou mrtku, W otázka. Jen sázku třeba se probere. A tak za 77, ne, Žolandos. Ty jsi to koulnu, je to na tobě, kámo. Čo, já už jsem někoho. Žolandos, jakoby já ti vidím do duše, kámo. To už na těma, já to nemám, Braško. Hele, měl bych vybrat aspoň 2,5K, kámo, protože to jsem dneska utratil za RPčka na mým ADC kontě. No. Není možný, není možný. Bonus. Neexistuje, kámo. Bonus tady je legenda. Co ti to jebe? Je to musí být prostě vypnutý, kámo, tam prostě je nějaký člověk, co zmáčkne nějakou páku a prostě nedá se tady chytit bonus, kámo. Není možný. Jo, vyber to. Jako, kámo. Nová sezona je po píči, už jsem to neviděl. A jako Žolandos to je fakt nejhorší kolo století asi. Ale však to už Ale nehal si, víš co. To dělá, ale já ti hovorím. Jakoby, počkej, Kámo, kámo, musíme zpátky, a to máš reálně za kilo. Je tu Mexikanu, choď. Kámo, i tady Erika Král do píče. Musím mu zase nabídnout, že si dám jeho jméno na mým ADC Challenge účet. Ale jakoby problém je, že jsem prohrál první hru. Kámo, reálně, mně se nechce dát to ADC. Nice. 420. Co jsi jedl dneska? Hovězí mleté s rýží a vajíčkem a cibulí a česnekem a toasty. A vajíčka. A třeba ještě nějaké mléko. Dneska jsem si dal dokonce i Monster s cukrem, protože jsem tam neměl bez cukru. MKO Duo, pak bude mít DX Sigma. Ale nevím, jakoby... Jdeme do píči, kámo, rádi, na to nemám dobrý. Co tam dát? Žolandos. Nebo mám vybrat já, kámo? Hej, rádi krávy. Už jsme za 100 korun, ne, kámo? Krávy? No minule nás akože dali nám, ale... Ty krávy? Že nám dali, nebo ne? Ty pičo! Multi! Debil. Kam jde, ale full body. Ale někdy někomu bonus na karvkách? Mně nikdy. A dal jsem tady už 1000 minut, takže reálně. Kanál je nic proti tomu, kámo. Ale to nás vrací, víš co? To občas má dobrý base game. A to takovou dobrou feature, tam vybinou krávy. Tam prý padá bonus, když je to animace, no. Ej. Tyto animace jako jsou fakt skvělé. No ty vole, kámo, není šanca, tebe nikdy nepadne takhle. To je jenom bait. Jako legenda praví, že prej někomu padly bez té animace, ale nevím, nikdy jsem to neviděl. Jasně ne, no tam je skater. Sketa. Něco to dělá.
Ty pičo, kámo. No, prasátko. Pady. Prasa! Do 5K maximálně, ne? Zase nebudem úplně kokoti. Kámo, ale co je? Zeuse? Kámo, jako nevím, no. Zeuse dáváme teďka každý den, kámo, takový pocit. Jo. Čo jsme dávali? Co? Ale co? Určitě jsme dávali, kámo, aspoň jedno kolo, jebeti. I aj toho Zeusa, ja myslím, No jasně. pragmatického. Dobrý, Ale pragmatického Zeusa. Počkej, dáme Ne. jedno kolo za kilo. Jo, včera bylo kolo za 500, ty vole, Joando, ty jsi kokot. A jo, ty mi tady se včera nehál. Ale ja som myslel toho druhého Zeusa. Hej. A nejhorší kol v historii? Žolokolo, však zase, nie? Jak do toho kolu, kámo? Ty. Co ti jebe? Musíme ještě jedno kolo, Joandos. Jakože ty víš, jak to funguje. Kámo, pojď, fialý. To je. OK. Už potřebujeme jenom 9x na break even. Ale aspoň. Kámo, pojď to, Na druhé, na druhé. Ty jsem, kámo, to je tak base script. Ty vole, to nebude spojený, ty pičo. Děláš prdo. To je pič. Musíme ještě jedno kolo, Žandos. Ne, nemusíme. Musíme. Ne. Jako sorry, kámo. Ty pičo. Prostě. OK, prosím. Prosím, buď ten skript, kámo. To ani není velký jako Maxim, víš co? Jen tohle vypadá, že to je incel, to může být totální bait. Pane bože! Zmrť. Ale to je něco, kámo, reálně. Když na to ADC, si nás pýtá, ne, to je dobrý. Kurva! Kámo, jako moneyback. Jo, to je dobrý. Moneyback, tak ještě jeden. Jako já nevím, kámo, myslím, že ten Zeus je mega. Je ten tak špatný, kámo. To není může jít reálně. OK. W Zeus, to je profit, ne? Jebe. Tady prostě chceš mít, kámo, aspoň jednu full lineu s Wildem, že jo? Dej běž do prdele, vole! Aspoň něco, kámo. Klidně dej po dvou. Běž do hajzlu. Pojď. Ještě. Není šance, že to je profit, že jo? Zkus Zeusa, no. Za 90. Ty jsi to kolnul, nebo? Počkej, heleď. 2x back. Fakt poslední, kámo. Co tam pak chceš dát, že ano? Musíme nějakou bonusovku za 20 korun půjdeme. Je to tady, prosím, yes! Ty koho, dneska to bejtí jak svině, mali jsme bonus? Kámo, neměli jsme ani bonus, ne? Na Tomášovi. Tohle jako se asi nepočítá jako bonus. Jedna koule. Tady to. To je dobrý, ne? Znáš to? Mexikánu by som dala zkus. Aj toto, ak chceš, alebo ako chceš. Já nevím, že dáme nějaký bonusovku, no. Tam ale musíme dát ráně. Dáme za 50, tady to musí padnout prostě. Tady si to, Ty pičo. Musí to dávat. Tu. Jsme v situaci, kdy tohle je dobrý. Tady se modlíš za každý hit.
Mexikana někdy něco dělá? No však vravím, že děda Mira vravel, že tam mal za 10 korun 22 000 mu to dal. 2200x. Děda. Ten už to má za sebou, no. Kdyby jsme jí na Zeusa, ne, o čest. Ktorého? Gates of Olympus. Tak skús Zeusa pragmatického. Že nám tam môže dať jebu. Počkej. Jakýho? Respin Joker vánoční? Čo? Čo to? To som to vôbec nepovedal. Čo ty kokot? No a celé. Pojď. To si až kozy. Rožo, jakože tohle je v píči. To nic nebude. Slavo. To nic není, kamo. Bonus to musí být. Kamo. Je to niečo. Tohle není nic, kurva, vole. Co tam, kurva, do prdele. Kamo, jako když se tady fíči, tak nečekám, jakože to dá na... Pojď preč. Co tě jebe? Počkej. Počkej, nemám kámo free spiny, počkej. Tohle nás vrátí zpátky do hry. Ty free spiny jsou za stokovku. Sakra. Ale zavedl jsem nás. Ježíš, měli bychom to tady hrát. Wow! Okay. Za korunu. Tak pojď. Já jsem prostě OG, kámo, mám tady automaty za 20 korun. Ty pičo, kolik to dává? 1000x? Yes. 2000. Pojďme tak 100, kámo. 100. Oh, yes. Jak bejčí, já budu muset snad dát depozit, kámo, z vlastní kapsy, jakože. Takhle krátko nemůžu hrát, tak chci ještě rád, kámo. Legit. Ty pičo. Prostě depo, kámo, na Vánoce. To je můj dárek na Vánoce. Depo. To je kokot, že depo dárek na Vánoce. Ve stolí bejtu. Kolik dáš depo? Asi 2000 korun. Kio, za tebe, zlato, čo chceš na Vánoce? Depo. Jak jo, jako kdyby nějaký kupon. Jako to má kamo hity jak svině, ty vole, ale o co tady jde vůbec? Může to něco být? No však tam potřebuješ to mystery. A použij bonus kód? V skladu? To by se mohl, no. To by se mohli. Nějaký udělat. Shakira není ani 11 do píče. Kámo 120 za pomeranče. Drží nás to, ne, ale... To točíme iba 38 minut. Já nevím, kámo, ježišmarja. Nebude se bavit o lolku, kámo. Co mám dát, Žandos? Je ten mrožiček. Zkus toho Zeusa. To posledné spiny to nás může vystřelit jako kot. Jakože tohle je no, tak tohle kamaráde si dal teďka na zelenou, hleď. A za kolik, za max bet? Jo. O jeden mý možná? Červený. O jeden mý, kámo. No, daj tak, to jdeme. Ty pičo, kámo. A teraz? Tady měl Žándos max win, 10 000 x. 15. Kámo. No, chápeš, co to je? Hosi, zkustěte ten Kámo, ani Multivegas bejt. 81, Zole nepokyvaj PET. Efso dostala ten ban na Twitchi, ale doufám, že ano. Za čo? Já nevím, no, já myslím, že tady říkala něco rasistického, když jsme hráli ty normálky. A ona dostala, a ona za to dostane ban na Twitchi, že kdo ví, že to je ona. Nevím. Čo? Nevím. Já možná, že psala něco do chatu, hele. Počkej, ona tady je. Sakra. Díky bohu. Počkej, ty jsi tam měla ban, jo, nebo co to kurva? Já jsem tak to je píči, ty jsi normálně.
Brutal NPC v tomhle chatu. Popravdě. Ty máš prostě auru. Neměla, nevím co meleš. Co jsi neměla, kurva? Jsem nějaký unavený opá, tady jsem ready, kamarád ještě 2 solo queue potom na ADC. Ty kokot. Čo on takový nevím. To byl max win? No to bylo za 10 korun iba. Jo, tak to by bylo dost nice no, za tuhle sázku, kámo. 150 000, kámo. Co ti jebe? Je tady Roža. První musíme zkusit rejuice, kámo. Píči. A nebo čo, dostaneme spolu duo queue? Duo queue? No. To čo to defeat? Čau Rožo, hele, jsme v píči, kámo. Ještě bychom chtěli zatočit. Nebude by tam nějaká salada navíc? Čau Patos, Rožo, vnučko, žolo, čau všem v chatu. Hades mě dneska ojebal o všechno. Já tu knihu nepsal, kámo. Tady se to píše samo, kámo. Je to takový ekosystém. Včera si vybral tak dneska depo. Ale podívám se, jak se na tom. Dal jsem ti tam mini sadu na Respin Joker X-Mas, ale nemůžu rejuicovat, furt, šetřím na Vánoce. Hele, musíme udělat nějaký vánoční stream, že jo? Ok, tak pane bože, kámo, tohle má lepší potenciál, to může dát 5k. 5k a vybírám 2,5. Děkuji, Roža, děkuji, pardon. Já jsem nepoděkoval, kurva. Sorry. Díky. Kamarádi, já mám 0 korun, bro, tohle je huge do píči. OK, aspoň melouny, kámo, aspoň melouny. Jo, včera byl 50, to je 500 korun, takže 500 by to malo dať. Asi no, cca. Ne, musí to být prostě lepší, musí to dát aspoň litr. Nebo 2. Ale nesmí to dávat ty dead spiny, kámo, skurvený. Wow! Oh! Kámo, to je dead. Ale jako i tak, to dá. To dá, yes. Jakože to nikdy nedá. Kámo, jakože dobrý hit stále. 20 se po píči. To je debil. To by bylo možná ještě více, kámo, než zvonečky, reálně. Co si děláš, ale kozy, kámo, země, reálně. What the? Počkej, máme ještě hodně free spin. Jo, jako popravdě chat, vy jste fakt zmrdí, jakoby. Co jste vůbec píšete, kámo? O free spiny, víš co? Hele, buďte vděční, že dostanete 5krát týdně, víš co? Jeden den není a vypadá. Tak co? Kde bylo ty free spiny? Hej. Jaký hospodě? Hej, tady to pivo stárnova nemám jít do prdele. Proč mi to vůbec píšeš, kámo? To je, vy jste prostě z té scény, kámo, to si zvyknu. Zvyknu si, že když počíkáš barák, tak to táta zaplatí. Odteď bude prostě free spin jenom jednou týdně. Abyste si a jdeme na ten Clash? Jo. Tomo Maso má asi 5 lístků. Myslím, že tam nebere nikoho, no. Což je jasný, protože to je challenger. To? Tomo Maso. Tomáš Máslo. Nepísal ten Camilius. No. Ty pičo, ale 500 korun to dalo, kámo. Ty pičo, no. O, že ti bereme kokain. Ovem jo. Myslím, že jo. Neznám nikoho, kdo ne, kámo. Kromě Kyo, ta je jakoby nejvíc čistá. No, přesně. Sojka měla jenom asi 2krát, nebo... Kámo, mám to rád za 20, nebo co mám dělat, kámo, reálně? Tvoja Sojka nevala nikdy. Kámo, reálně, já nevím, co mám rád, víš co? Já nevím, reálně Tomáš za 10 korun, ne? Multivegas?
Ale Multivegas, kámo, není vůbec špatná, tady jsem měl jednu z největších věr. Já nevím, minulý klešně ty tam viděl to tady na stračky. 3 točky za kilo, no pojď. Co? Ne, kámo. Za 50. Kámo, musíme jet safe. To má Big Max win, kámo. Pět co já chodí rád lolko. No, ale mohl bys možná dost duo Q1, já jsem říkal Silver 3. A to, já jsem Diamond. To kecáčka, že jsi platina na mainu. Ne, Diamond. Píču, kámo, já vím, že nejsi Diamond, kámo. Ale já jakoby šiju lolko, já tě jakoby, chápeš. No dobré, jsem Emerald. No. Ale máš nějaký smurfůček, jo? Už nemám. Jen tak for fun, můžeš mít supporta, kámo, reálně. To by bylo dobrý. Dobré. Jednu hru, půjdeme sami na Nautilus combo. Kamo! Hele, nevadí, to je znamení, že mám jít na lolku, kámo, bohužel. Hero, teďka i kdybyste mi dali v sadu free spinu 50 free spinů za 20 korun, tak bych stejně šel na lolko. No dobré, tak musím pozrieť určite, či mám nejaký. Já jsem se nekoupil žádný skin na Kaisu do píč. Já jsem prohrál tu první hru, kámo. Ty mrtkovice dej depo. Tak já dám fakt depo, no. Já dám depo, kámo, ale tak 5k, chat, 5k, ok. 5k je to dobrý. Příčet je zmrt, že brá OFS, ale Dan, že brá o balance. Tak jo, budeš dávat depo, či nie? Kámo, asi bychom měli rád, kámo. Jakože, ale včera jsem vytáhl 40k, že jo. A my jsme si ukázali, kámo, že jsme vděční, já i vy, za to, že jsme dostávali rejuice, kámo. Protože... Tak sa rozhodni, ale potom nepôjdem duá, keď one. To že... Hej, žádno, co to je, kurva, za vyhrožování? Jdete. Bro, však kámo, ty děláš, že když jsi se spal za půlnoci, ja som dlho nestreamoval, tak ja som sa so svojou sojkou venovať. Co to ty píč, tak to je ta největší blbost, co jsem kdy slyšel. Fakt? Zlato, však? Však sa chcem aj tebe venovať. Čo? Zdálo se mi to, nebo jsi v tom streamu ok, počkej. Prispějem na točky. Úplný konec. Ok, včera mi donate bylo 5k. Smrkal, ale když se složíme, tak tam dám depozit. Donate tlačítko je dole pod streamem. Max level. Marian, joj. Mrknu na to. Ok, že já dám actually vklad. Lolko pome, ale musíš žolo slíbit, že půjde jednu hru. Půjde prostě duo Q, víš co? Medial mentality. Jak je to nejrychlejší, kámo? Platební karta. Je nějaký promokód? Není nějaká akce teďka, kámo? Myslíš, že bylo něco jako Ice? Ukáž? Vložit? Ty kokot. Ty si hovno si v lolku a jen točíš? Ty si, kámo, buddy. Ty jsi normálně. Kámo, já mám teďka insane win streak na mainu. To vypadá, kámo, že jsem. Vypadá to, že jakoby hraju low elo, ale já, kámo, hraju. Já jsem hrál proti Magi Felix, kámo. Nevím, jestli ho bude znát, kámo, každý, ale hraju prostě proti challenge, víš co, já jsem hrál, kámo. Tady s tím kardu jsem tady 1300 LP, víš co. A mám úplně win streak, úplně jsem je prostě tahal. Autofill. Po insane lose streaku, kámo, ale jakoby, když se na to podíváš, tak realisticky za tohle můj tým. A taky já, protože jsem hrál jenom arény, no a netrénoval jsem vůbec solo queue. Jsem hrál úplně jak nějaký moron, kámo. Já jsem ani neměl nácitovat. Fakt, to nejde vidět, kámo. Kód Frozen a musíš točit na Frozen Games. Co to kurva je do píči? Jak to vidím to v tvých očích? Do píči! Jste mi AI, kámo.
Ale já jsem dneska viděl na TikToku, Peter Griffin, tam tvrdil, že naše AI, co máme, tak je jakoby, že Pentagon už to má třeba prostě od roku 1950, chápeš? Já nemyslím ty rasistický, kámo. Reels. No já TikToku jsem to viděl. Ukáž? Platba byla vytvořena a čeká na potvrzení bankou. Jak dlouho to tak trvá, kámo? Už to tam mám, ty kokot! Jak se vyloučím z DVO, můžu to napsat nějaký dopis, kámo. Nevím kam. Co dáme, kámo? Čau. Hello, motherfucker. Jako jsem tady slyšel mňoukat a to je Uršulka. No. No tak pojď. Ale musím jít, aby tady kámo nic nesežrala. Chceš sežrat mandarinky, kámo? Ej, kokot. Tu na bonus som nevidel tiež dlho. Já si vezmu ty mandarinky k sobě. Aha, ty kokot. Hej kámo, ale jak to, že tady nemám WTF? Neměl jsem včera 2 náhodou? A ja ti hovorím, že to je na 24 hodín. Ukončuji už sázky, to je pravda, kámo. Sázky jsou jakože nic, ok, platí vždycky jenom oficiální depo. Dneska se to resetovalo to na týden, WTF? Proto to včera padlo, kámo. Co ti jebe? Dneska nějaký free spiny, jo, já jsem dostal na spin joker. Nic. Dožiju se turbo spinu na CZ Casinu. Myslím si, že to spíš bude horší a horší. Dobrý večer, Jirka Král. Jirka, jaký jsi levelku? Můžeme někde dát do já mám teďka silver 3. Na mýho ADC. Budu hrát ještě žolíkem. Žolíku, půjdeš jednu, ne, kurva. Jedna hra, kam tady na 20 minut budeme hrát proti noobům. Ja neviem. Nemám účet. Jsi rád Nautilus, ne? Je tam, yes. Ale sa mi zdá, že mám práve na Twitchi ten účet. Já vím, kam který účet bys mohl použít, ty jsi ho taky půjčoval. Půjčoval jsi mi ho, abych hrál duo Qskýho. To není něco jako silver, ne? Hej, no way! No, jasné. Kámo, tady je potenciál až 100 000 X. Hej, kurva! Do piče. To mě najebalo, kurva. Už to být. 2,5 000 X. A mi prostě žere, kámo, nabíječku na sluchátka. Kde jsi sebral lové? Dali jsme depozit. Našiel pri benzínke. Možná dost psát něco ta ženská ještě, nebo už ne? Ne. Nepísala mi nič. Minus 40, ale píču, kámo. Ale neviem, kde mám do piči chat. Co ti jebe? Kde mám to v tej správe? Ty fakt nemáš žádný účet, Jolandos, kurva? S. Martinez, nevieš, kde mám tú správu náhodou, ty kokot? Skurvený?
Já Žílovi klidně půjču, z této už nehraju. Až vám musím úplně napsat ty, on ti nemůže poslat PM na Twitchi. Chápeš? A aké tam mám elo na tom účte? Počkej, já myslím, že to je to kolo. A já? Tak Gates, kámo, 40. Být to PUBG účet, tak ti ho půjčím. PUBG se ještě jde. To píče, co jsme chtěli. PUBG se hraje v Číně, myslím. Jít se mrtká, když to nejvíc nečekáš. Pane Děmrus, jako teď. Tohle je garantovaný dle herního plánu. Jo, díky. Já tam potřebujem nějakých čempů. Čekám, koupíš si Nautilus, teďka jsou úplně levný. Víš? Čože? Ty čempové jsou levný. Hej. Kámo, to je jedno, to je fakt mega divný, já jsem to ještě ani jednou neviděl, kámo. Pro tvrdou balancu než třeba zkusit Spellbinding Mystery. On to tady píše od začátku, ne? Hej no, píše. Takže řekni, ať se podívá do zpráv na Twitchi. Od Lala Legend. Na to se tak nemůžeš bavit, jakoby. No? Máš četerino, tam to vidíš, jakoby, lomeno bys Hej no, já že to píše u těba, to chatu, chápeš? Na to ojebalo úplně. Hej, a počkaj, jak si to loknem, aby som mal tie isté nastavenia? Ty kokot, musíš něco v té složce Riot Games. Settings, persistent settings, něco takového. Kde to je chat? Nevím, nerozumím, brácho. Program Files. Riot Games. Nemám tu na Riot Games. Je to CS2 rating okolo 710k? Tak to jsem měl stejný, jo. Kámo, reálně korunky a 250x. Max win, to je maximum potenciál. Kapa. Čo kámo, někomu to furt padá, ty pičo. 100 000 x, chápeš to? Komu jsem si dal do života, povídej. No. Já už nevím. Riot Games. Napiš to jak do Google, tam je nějaký tutoriál vždycky. Nebo se tady umělé inteligence. Game CFG. Read only. A... Yes! Je tam skvělé. Díky za radu do života. Do píče, jestli ty nevíš, jak to funguje. Ty kokot! Yes! Reformné soudet, tam je napsaný otázka. Ty musíš položit otázku a já ti na ní odpovím. A to je ta rada do života. Ne, že ti povím nějakou radu do života z prdele. Už to mám asi chat. Procásky skončily, protože jsem na depo. Kešalo, ok. Ale jsme profitu, kámo, 800 tak cashal reálně. 800 vyděláno, kámo. Koupíme ještě RPčka, koupíme skin na kajsů. Zodpovědné hraní, kámo, .cz. A mimo jiné... Kasinoakce.cz. To se nepočítá do výběru, no nepočítá. Nautilus? Nautilus. Hej. Já půjdu Samiru, to je mega fun. Ještě pak solo queue, ano.
A to mám. James Bonanza. Hej jo, kámo, reálně. James Bonanza je cool as fuck. Čiže státe si mě skutečně na hovna. Tenhle slot mi dal 20 000. Ne, to už nech to nebudu tady povídat o tom, jaký video jsem poslal, kámo. Na Halloween. Top 3 ADC na main. Počkej, musím se zamyslet. Kajsa. Ezreal. A nevím, no. Zase na tom slucu jsem dal 10 000. Hele, Kémo, díky tomu slutu jsme včera vybírali 40k. Proto jsem dneska dal 5k depozit ještě. Proč dáme tyto staračky? OK. Mestra, napiš mi nějaký slot. Zkusím, že prostě poslechnu chat vás. Budu rád, a to bude cokoliv. Jak já mohl, užívám si to, žiju sen. To hlavně díky partnerskému webu. Casinoakce.cz. Počkej, co napsal ten týpek? Takže jdeme teda Hunters. Je jako W-ko. Počkej, jaký je Hunter? Spirit nebo Dream? Či já prostě vždycky beru jednoho člověka a ten člověk mi napíše slot. Ten jak si to vyřešil s těma hemeroidama, co jsi měl? Ale prostě kámo, nevytahuju si hovna kámo prstem z prdele, prostě, chápeš. A prostě, ale já jsem dělal prostě, nevím. Nebo jsem se vystál, kámo, já jsem si strčil prst do prdele, ale jsem se za to kámo, tohle dáš od vyvrst, protože jsem to musel kámo. Hunter Spirit? OK, já myslím, že Hunter Dream, kámo. Ty pičo. OK. Zvrat. Zlator se neživu. Myslím si, že pojede do Bohnic. Kolkně. Proti měl stačí daní, by the way. To je pravda, no. Má duchu 3. stupně, kámo. A on má rád jakože nějaké drogy? Zlators? Hej. Neznáš Zlatorse, kurva? Já jsem se s ním ještě nebavil. Ne, já to vím taky, že budou třeba na streame taky. Nechal mi tady grafickou kartu a 3 své trička. Prečo? Já nevím, prostě se musím za grafickou kartu do batohu. Tak to je úplně next level. Vyberte člověka, co je bude další účet, jestli ten správný call, jako máš pravdu. Teďka mi vybere Slow Dead mi vybere. Hej, a pojďme to tak hrát, že když to najebe ta hra, tak pojďme preč. OK. Dobré? A co bereme jako najebe? Nevím, 50x. A to je dalo 50x? No to dalo ty vlky, že? To bylo kolik, 1800? No, to dalo, no. To je dobrý. Tak choď preč už. Jo. A dalšího vyberám já. Co? No tak jo. Teraz musíš mám vybrat? Jo, musíš první jakoby. Nemusíš vybrat někoho jméno a ten pak napíše ten slot. Nemůžeš brát toho, co píšu teďka v chatu, chápeš? A jak mám napísat někoho jméno? Tak počkej, já jdem hore úplně děsi a vyberám random typka, je někoho. Maxvik CZE. Buddy.
Divoký sušenky napsal Slovret, kámo. Tak než se vyjádří ten tvůj. To bude určitě Slová, kámo. Maxvik, co je tu? Napsal něco? Vždyť to takhle hlídáš, mám dost ten chat. Nenapísal. Ale písal předtím. Šo do prdele, vole. Se nedivím, kurva. Hej, ale počkaj, 50x, ale nemůžeme hrát i gaming potom, chápeš? Takže to... A tak co mám dát, kámo? Tak poraď. Pojď, žádno skol, ukaž se, bady. Kasino Lucha Libre? Kámo. Počkej, to půjde. Slovret, děláš si kurva prdel, bro. Tohle je znamení, kámo, ty jsi ten největší potkan, který ho znám. Co ti jebe? Já ani hit, kámoško. Kámo, od tebe se budu vzdalovat, bady. Není tu Maxvik, počkaj, najdeme někoho jiného. Kam mám se dojít tu dáně? Luky 0105. 420, ty koko, jasně, no. Drogy. Mirror Shield napísal Luky. Okay. Počkej. Tak málo. Kam není to náhodou nejlepší symbol? Stůj už. Já jsem skutečně šťastný. Za takovou příležitost. Partnerský web casino.cz. Choď už do piče. A tak co mám dát, kámo, tak vyber ty. Mirror Shield. Jo. Veď Mirror Shield vybral ten typek. Za kolik? U každého 20 toček za 50. Tak jo. Bobe ovězí. A nemám hlad, kámo. Je mi na zvracení z toho, jak to nedává, bady. Můžu vybrat, tak jo. Neznám EU. Chodit už na oko. Jako kámo těch 5 nebudu vybírat zpátky, ne. Musím dát za kilo něco, když to prostě nebude dávat. Reálně. Multipá kámo za kilo. Ticho, Fifi. Čau, Kio. Žolko Aladin Palace dluží. Uvidí, že dá. Kio hlavně... Běž se vykopat. Jestli už je líp. Čo je zlé? Jo, trošku jo. Ale já si opravdu nedivím. Tam si kozy. Není to tak jednoduchý, já reálně máme tady prostě, víš co. Každý den se probuzíme v 6 hodin ráno, protože prostě rekonstrukce, že jo. Vrtají. A jako já to že mi tady, víš co. Píče, jsem dneska musel lepit letáček prostě, že. Omluvte za probíhající rekonstrukce. Aha, ty kokot. To je ranec, ne? Nebo to je jenom 10x? Jakože král tady, ale ne, jak svině. To nedalo ani bejt, bráško. Si na piču vybral, kamoško. Co to si vybral ty, kámo? Nie, to z chatu vybral týpek. Aha. Luky. Choď preč. No tak co? Už to Aladina ještě. Počkaj! Pičo. To není šance, no tak. není šance, tady. Je tam šance. 25 korun, by the way. 20 za 50, Shining Crown. Ne, veď ten neznámý mal napísat, ne? Ale ten myslím, že napsal Shining Crown. Aztec Jaguar Basic. Opad vybírám. No tak. Jakže? Máš to napravo. Napravo Hunter's máš. Dream kamover mi DPČ. Hunter's Dream. Za 80. Musím Musí dát hněď. Tak jo, pak je bude Kyokol. A jsou ty pyramidy, kámo, jeblí.
Jsme měli dobrý trénink, jak byl lázen. Když tu není emote yes. Modi, udějte to. Co je? Kamo, jako tohle umí i base game, víš co, kde to je? No. Oni mu dali ze školy, pojď. Kolikrát jsi viděl Geralt na vlastní oči? Já ani nobody. Raz. Raz iba. Ty pičo, to by bylo massive. Co ti jebe? No tak jsem čurák. Kámo. Zdravím Danko, vím, že si na peníze a tímhle darem bych ti chtěl naznačit Puppet Show. To není pravda, chat. Že kdybych byl na peníze, tak nedávám depozit dneska. Přidáme ten Lightning Strikes. Jak se to jmenuje? Lightning Spell. Frubaster, prosím, mám narozeniny. Všechno nejlepší. Když zaposled si dal depo než dnes? Tak jdu do zádu. Já na ně asi v červenci. V červenci dokonce byl jeden týden tak špatný, že jsem poslal kámo na mé minusu. Asi týden. Yes. To jak je tak málo iba? Že to bol skoro ty kokos. Však 10 x, buddy. A jak toto môže najebať 5000x, či koľko to je? Tak tady máš ty wildy, že jo? Ty jsou asi 100x. Toto je menej dáva jak Fire Spell. Tak to je 5 korun. Toto by Fire Spell bol už dobrý hit. A nebo teoreticky můžu ty vole pak jít i z Kyo duo. Jo, ty máš nějaký účet v Silveru? Jednu No tak chod z Kyo. A já chci s tebou žlandos. Vydám jednu a jednu. Tak bude zábava, ne? Zahrajeme loko. Dáme stomp. Ja chcem ísť, Kyo chce ísť, vidíš. Žlandos. Čo? Nezapomeň, chceš teraz? Zatím je jenom klídek. A v sobotu ale nepijeme, dobre? Tam myslím, že alkohol ani nebude. Ale môže byť. Já myslím, že můžete, já myslím, že tam pravidla jsou, můžete vzít flašku. Pravidla jsou dokonce, že musíte vzít flašku. Tam bude Péťa a prostě... Jedné... Ne, jedné žola, radši ženskou, no vidíš. To je pravda, no. Tady je ty repy. Já vám to možná budu komentovat oficiálně, chápeš? Protože já dělám jakoby call streamy. Ale budu tam, že jo, ale chtěl bych to jakoby furt streamovat. Možná se třeba objevím, kámo. Pozdravím vás. A to je pre verejnosť? Ne. Král v Nebo... zámku, král v zámku. Asi jo, protože nějaký stolíčku se rozdává. Včera Instinct a Pohodka, jo, král v zámku. Brumbur Call. Protože ty si prehrál hned prvou hru, ještě tomu zalušná. Ty jsi fail of should be... Já musím tady ukazovat moje hry na mainu. Win streak. Oni dali FF, my jsme neprohráli. Oni to vzdali, kámo. Bumbur mal 2.15 za Dianu v Aramke, keď sme ho zobrali. Kámo, sorry, ale... Já bych to potáhl reálně, kámo, kdybych měl prostě... Jsem měl na Milution. Píčo, tyhle prostě idioti dali surrender. Jestli jdeš výběr, tak z toho od Wild. Okay, to je dobrý call. Někdy to dá, někdy ne. No. Jakože... No hned, kámo, ty pičo, to je slot, ty kokot. Toto je výherní slot. No poď už rýchlo, daj to za kilo. Do píče, že jo? No tak jo. A dáš teda jedno solo queue, jo? No ale rýchlo. W! Ale rýchlo máš na to. A dám za kilo, dám za kilo 9. A potom chod z Kyo. Jo. Čiže ja dám iba jedno. Dám, když najde účet.
To se nedá dívat ten slot? Tenhle myslíš? Pridaj si ma. Tak mi musí poslat jméno, počkej to na Discord. Poslal som to do chatu. No tak. Nevím no. Poslal, hele, ten člověk mi dal účet. A oni by to asi jste viděli, že jo? Ach jo. Jak sa voláš? Homer Simpson. Když jsem jdeš Marč Simpsonová. Počkaj, veď, ale to je plat 4 tu na. To nepôjde, nie? Co je kurva? Ty jsi prohrál? Jo, ty mi rage běžíš? Co ti jebe? Co to je za otázku, kurva? To nepôjde, ukáž. Dobré, jde do píče. 710. Yes, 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 yes! Comeback is real. Yes, prosím, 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 prosím. Mám likvid. Likvid? Co mě pozval? Depo dané. Ne, já nejsem debil, kámo. Títo hráči nemajú sternú verzi ako vlastní Co to skupiny. je, kámo? To je nějaký... co to znamená, chat? Nebo náhodou patch? Jo, byl patch, aha. Ty nemáš rovnaký? No, to musím vyresetovat. Myslím teda. Dám autospiny. Je mi to fuk. Za 200, ale ještě chci, aby byl comeback, víš co. A tohle se možná dá za 200. Jež, ano, co půjdeme? Můžeme něco s Jasuem? Nebo Samira? Ja, môžeme ísť tu Samiru asi. Ale ja tam mám tu na za 200. autobuse. Bude ještě holko? Ano. Pivo došlo? Kámo, ono to furt žije, já to dám... Řeva. Do píči. Ještě to jen... Kámo. A jedeme. Yes, yes, yes. OK, počkej, litr. Pojďme to jenom bait, kámo. Koľko sú za 4 podkovy tu na? Ty jsi laker opatos? Jsem ale laker, to ti povím, kámo. Yes! Ne, to je nic, kámo. Branc, nikde, jak to děláš? Kámo, včera 40k, prostě dneska nic. RTV, kámo. Balans ve vesmíru. No ukáž, či to pôjde. Nemůžeš porazit matiku. Silver a platina. Co to je, kámo? Pičný. Nejde to, kámo, WTF? Že my potřebujeme jakoby silver nebo gold účet. Počkaj, tu mi ešte niekto... Aha, co čumíš s mrdenom, tak to nebude zase.